Dítky, nemilujme pouhým slovem, ale opravdovým činem. Znáte tu dětskou hru, když po někom opakujete každé slovo a gesto? Pamatuji si, že jako děti jsme ji hrávali tenkrát, když jsme chtěli někoho trochu pozlobit. No a když jsme toho zavčasu nenechali, tak jsme taky kolikrát jednu schytali. Proč o tom vlastně mluvím? Nedávno jsem se začet do novinového článku, který měl nadpis Rodičovské vzory. Autor v něm uvažoval o tom, co si jako děti z rodiny odnášíme. Je asi neoddiskutovatelné, že děti kopírují svoje rodiče. Sám to denně doma zažívám. Z rodiny si to děti můžou odnést mnoho dobrého, ale taky nemálo negativního do života. Vzory chování, rozhodování, řeč, návyky. Návyky, které získáváme v rodině, si sebou neseme celý život, ať už si to uvědomujeme nebo ne. Mám dvě děti, dvouletou dceru, čtyřletýho syna, a když se na ně někdy dívám, tak mám pocit, jako bych se díval na svůj odraz ve zrcadle. Všechno, co doma říkáme, co děláme, jak jednáme, jak se k sobě chováme, všechno naše děti kopírují. V jedné slabé chvilce, když jsem byl ve stresu a pod tlakem, tak jsem svým dětem řekl, nechte mě bejt. Od té doby moje děti tuto větu často používají. Častokrát si ani neuvědomujeme, pod jakým drobnohledem svých potomků doma jsme. Podobně to ale funguje i mimo rodinu. Naši sousedé, přátelé, kolegové si nás všímají, dělají si o nás obrázek a my děláme v podstatě to samé. Možná je pro nás všechny proto na místě otázka, jakého Boha vidí v nás naše děti, jakého Boha představujeme svým sousedům, když se dívají na naše každodenní náboženské jednání. Jakým jsme vzorem víry pro naše okolí? Z epištoly Jakubovi mě nejvíce zaujala pasáž nebo verš, který říká buďte však těmi, kdo činí slovo, nebuďte pouze posluchači. Jakého Boha představují své rodině, lidem ve svém okolí? Je to Bůh, který sedí někde vysoko na obláčku a se vztyčeným ukazováčkem zpívá dávej pozor malé očko, kam koukáš? Nebo je to Bůh, který je laskavý, milosrdný, ale na druhé straně taky spravedlivý? A nebo jakého Boha vlastně představují svým životem? Tak jako školka nebo škola neudělá z našich dětí lepší lidi, tak ani sbor, kostel nebo kazatel z nich neudělají lepší věřící, pokud doma nebude stát příklad za to. Častokrát neslýchám, že žijeme v prostředí, které je pro víru a náboženství nepřátelské. Společnost náboženství odsuzuje. Společnost a doba se mění. Je to tak, prostředí, ve kterém žijeme, se rychle vyvíjí. Lidský rozvoj uhání vpřed a kdo ví, kde mu bude konec. Technický a technologický pokrok zcela transformoval naši generaci a prostředí, ve které žijeme. Stačí jenom, když se podívám na svého dědu, který, když se mnou jede v autě, kroutí hlavou nad GPS-kou a říká, jak je toto možné. Jeden křesťanský myslitel ve své přednášce upozornil na důležitou souvislost lidského rozvoje a morálky. Cituji. Růstu našich možností neodpovídá stejný rozvoj naší energie morální. Morální síla nevzrůstala zároveň s vývojem vědy, naopak se spíše zmenšovala. Neboť technická mentalita odkazuje morálku do subjektivní sféry, zatímco my potřebujeme právě morálku veřejnou. Morálku, která může čelit ohrožením, jež zatěžují náš život všech. V tento dějinný moment potřebujeme především lidi, kteří svou osvícenou a žitou vírou činí Boha v tomto světě uvěřitelným a věrohodným. Negativní svědectví křesťanů, kteří o Bohu mluvili a žili proti němu, zatemnilo obraz Boha a otevřelo brány nevěře. Dnešní společnost potřebuje lidi, kteří budou Boha představovat uvěřitelným a věrohodným způsobem. Apoštol Pavel to v epištole Efeským řekl svými slovy. Proto vás já prosím, abyste tomuto povolání, kterého se vám dostalo, dělali čest svým životem, vždy skromný,
tiší a trpěliví, snášejte se navzájem v lásce a usilovně hleďte zachovat jednotu ducha spojení s svazkem pokoje. To je ta nejlepší evangelizace a to je to největší evangelium.